Ahoj lidi, dneska si jdeme natočit, jak pušuju Fenka na Prestige, ale uděláme si takovou jednu challenge. Nesmím brát jakoby žádný pavry z beden. Můžu zabít jakoby lidi a z toho mít pavry, ale normálně nemůžu mít pavry jakoby z těch beden. Jo, a ještě jsem dostal ty kasky, to vám potom když tak ukážu, a dejte like a odběr. Bedny, wow. Takže toto nemůžeme brát, ale z lidí můžeme brát. A nebo jen to můžeme vyžrat, jakoby ten pavr. Pokud ho prostě uvidíme na zemi. OK, máme jeden pavr z člověka. Ne. Ultinu. Tak tady to nedám. Edgar. To bude těžší. OK. Já nevím, já se na to Edgara nechci jít. OK, tady je Rosa. Ale Rozu možná dám. Okay. Wow, tak pojď. Ne, zase. Teď to je tak hrozný ta ultina. Teďka? Yes, máme to. Jeden pavr. No tady už já si jdu pro tu Jessie. Tady je někde Tick a Edgar, OK. Jessie je dead. A po Edgarovi jdu. Yes! Wow! Hyper! Ulti! Yes, máme to. Tak co, jak se máte, jak si užíváte ty prázdniny? Jo, OK, díky. Yes, dead. Teďka jsem borcovi. Sakra. How do I look? Proč máte Noriho? Lidi? Na toho Chestera. A na... Počkej teďka, no, na Perla, jo. Ne. How do I look? 6. místo. Jenom 46 lidí se kouká na tady ty videa a nemají odběr. No. Půlka z nich nemá prostě odběr. Yes, sir. Vyžral jsem mu všechno. Takhle si to můžu nahitovat a můžu takhle zatím stát. Jo, yes. Yes, man. Oh. Co se stalo? Jaj. Tak Douka nejde zabít. OK, teďka pokud... OK, tady už má někdo Noriho na Prestiži. Fuha. A konečně nějaký začátek, konečně nějaký brawler, který má ze začátku nějaký skin. Yes. To bylo hodně close. Ale fakt bez těch pavrů je to těžký, protože já už bych měl tak 12 pavrů. Jo, a drtil bych je. Ale teďka, no, ono to záleží na mapě, jo, ale tak.
Pak si z toho musel brát. Opa. Opa. Ne. Opa. Dobrý. Opa. Bas. Tam je... Teďka plánuju... Jo, já budu asi furt toho baze. Yes. Možná jsem nemusel plýtvat tu ultinu. No jasně, tam je... to byl Surge. Oh. Jasně. Nory, dvojkový Nory. Ok, ty se budou muset vyfajtit. Oh! Oj! Třetí místo. Moc mi to pomůže. Já vím, že vám to možná vadí, že to říkám, ale je to nutnost. Je to nutnost. Prosím. Hopa! A já? Oh, nein. Ne. Proč já? Proč mě to musí trápit? Bože můj. Ok. Tady jsou bedny, ty nemůžu vzít samozřejmě. Tady je 8-bit. Já ho ještě staknu. Borec neví nic. Úplně jsem ho vyklepal. Takhle co mu dám ještě potichu. Tam je Mr. P, který dává damage přes zdi. Lily! Dead! Spike, ok. Pam! Wow! No! Tam byli všichni! Proč všichni jdou po mně? Kámo, co ty... Co máš za důvod? Ok, Shelly, ok. Shelly lady. Pam. Já ti dám, že vybuchnu. Nemáš potichu. Ty jo. Takový. Lol. Obráceně tady to máš. Zkusíme, jestli někoho nabejtíme. Ne. Proč zrovna toho nejvíc? Proč tak? Nevím. Třeba Colt, jo. Toho bych rozdrtil. Tamhle Colt. Yes, sir. Tam je B. Asi máme jasný cíl. Včelku máju. Jo, včelku máju. Ojojoj. Bang a bang. Jsi mrtvý, AK. Jsi dead. Yes. Opa. Yes, sir. Oh yeah. Teď to nesmím pokazit. No one defeats the Fang. Du. Takže tady budeme hezky držet gadget. Tady ty máme. Ty taky jdeš. Hej lidi, tady to normálně vypadá jako dobrá hra. Yes, sir.
It's popcorn time! Vamos! Vamos! Pojď sem! Potichu! Lidi, máme prestiž! OK? Pojď. Teďka uvidíte nějakou dobrou hudbu. Poslouchejte. Jedna. Yes. OK, moje čtvrtá prestiž. Kdybyste chtěli, tak napište do komentáře, co byste potom chtěli. No, co byste chtěli. OK, 4-1-2. Yes. Teď to jo. Fair. Tam nic nebude. No tak aspoň jedna mutace. Já tomu budu prostě říkat mutace. Ok, já rare. Ok, tak teď to by bylo všechno. Dejte like a odběr a zatím čau!